Studium na institutu CEMI jsem si vybral proto, abych svoje představy a tu teorii, kterou jsem měl v hlavě, uvedl do praxe. Vzhledem k tomu, že jsem měl všechno dobře promyšlené a připravené, tak to v podstatě byla hračka. Největší přínos vidím v uspořádání myšlenek a vlastně možností dát tomu formální, manažerský nějaký look. Z mého pohledu ano, právě proto, že jsem díky tomu udělal ten nezbytný další krok k realizaci svých představ a myšlenek. Studium bych doporučil hlavně tomu, kdo ví, co chce a hledá způsob, jak to realizovat.